Hello všichni, tady Nubík a dneska vám přináším něco málo z Huntu 1896. My jsme se snažili získat nějakou tu bountinu, zbavit se pár ostatních Hunterů a v mém případě ještě postrašit trošku mém spoluhráče pomocí Poltergeista. Než se vrhneme na hru, pojďme si říct něco o mém loadoutu. Jako mojí sekundární zbraň jsem použil Dodge 96 10 raným zásobníkem a dalšími 10 náboji připravenými záloze, který má velice příjemný iron sight, rychlou kadenci střelby, velice rychlé nabíjení. Pokud teda nepatříte mezi ty lidi, kteří nabíjí po pár výstřelech, v tom případě se vám to trošku protáhne. Co se týká damage, ten je velice slušný na krátkou a střední vzdálenost. Co se týká větší vzdálenosti, tam už je to něco horší a bavíme se tady o zásazích do středu těla. A jako svoji primární zbraň jsem se bral Nitro Express se 2 náboji v hlavni a dalšími 4 připravenými. Nitro se svým iron sightem se za mě nehodí na krátké ani střední vzdálenosti, ale za to velice exceluje ve větších vzdálenostech. Co se týká damage, je velice smrtelné na krátkou i střední vzdálenost. Co se týká té delší, tam už je to jen to horší, ale furt to štípne. Pokud přemýšlíte, jak střílet na krátkou vzdálenost, prostě to hoďte od boku a doufejte. Co se týká vylepšení damage, pořád tam můžete dát dum ammo a nechat krvácení, ať to dělá práci za vás. Avšak tam ztratíte možnost prostřelit jakýkoliv materiál. Tak jo, a tohle by bylo z nudné přemluvy všechno, nyní si už užijte video. Co nahoře? Mám otevřený dveře tady. Je dole jeden. Dead jeden. On se zabil. Nice. Nice, Vulgy. Přicházej, jo? Tak to ti jebeného chudíčů měl na druhou stranu, ty vole. A na druhou stranu pro tebe. Baráku dole. Jo, jde do foku. On Vulgy má jeden chunk, nemá moc chvilku. Já nemám chvilku. Otevřeli oba dveře. Skrze. Ty vole! Nebudem se o tom bavit, nikdo jsem viděl. Bych chtěl říct tak No, akorát mě zabili vidle meku. Jo. Vulgy držu. Já jsem tě Na slyšel. Drokémony nebude, hodil jsem, že vynesete. Bohužel jsme nevynesli, no. Třeba měl bych někoho zabít, nebo mi spadne MMR-kou, vole. To je po dlouhý době, co nemám nejnižší MMR z lobby, ty vole. Tady ještě laser. Dead. Jeden probíhal tady za rohu. Jsem někoho zabil vzadu. Kurva. Vidíte někde? Dostal hit. Kurva. On má Mrtvej. Umřel, Zabil umřel. to, zabil to. Já budu mi krvácel, dobrý. Nice. Ten kill byl tak na... Někde na skále To bylo na skále, no, zprava. Jo. Jeden krvácí. Když jenom můžu ping dostat. U východu. Jo. Jeden dead. Druhý krvácí, nebo Druhý dead. Nice. Dead. Tady za kamenem. Piče! A to je ten nový skin, kámo. Tak holku. Tak ten potřebuju. Bro. Pojď se kouknout, kámo. You need a Jesus. Vyhnout, jo, protože každá postava se třeba může házet na to, že nemusí jíst to chili a to je největší prdel, protože Vulgy je RNG player, vole. Kamo, jak jste otevřeli ty dveře? Teď se jich nikdo nedotkl, vole. Kdo jste otevřel ty dveře? Já ne. Oni se prostě otevřeli? Netrolte mě. Já fakt ne. OK. Ne, já jsem běžel k tomu uchu. No právě, vole, a ty dveře se úplně random sami otevřely, vole. Tady se vám píšu si, stejně pak pojedu za mamkou na Vánoce a že cajk, tak let's go. 21 přes den, ano, v neděli. Já noob Zase se... Poltergeistem. Kurva. Já jsem ho viděl teďka, to má ty ruce. Kámo. Troll jeden, ty vole. No, Jsem drž do musel hubu, Vulgy. strajknout tu katanu. Já se lek úplně, kámo. Můžeš jet tam s Boomerem a zpátky s Fulgym. Jdu si.
Až tak to můžeš mít dobrý, to jo. Přestaň mě trolit! Tady máš lékárničku. Nice. Beast face, když to. Já kecal. No, ale to je označený, blbečku. No. Je tu zima celkem. Kde? U mě je teplíčku, jako vždycky. Bude ti takovou plácnu. Jsem si řekl, že nás bude trolit, kámo, svoje teammate. Hráči. Já bych se bůček od Volovicovi Jeden dead? Ty jsi mu dal hnedko na hlavu, ty prase. Ano. Zleva. To jsme špekli aspoň. Kamo, někde naproti ještě střílel někde. Já na proti. Tam byl. Já nemám. Dostal moc 2 info hity. na to. A zleva ještě. Zleva. Já jdu blíž. Skala hit. Zleva jo, někde byl. Jo. Mám proč ten ping? Tiskat, prosím. To úskal slyším, ale neslyším nikoho. Někdo mi jde zprava tady. To je další tým, vole. Ne, to je ta jedna, co byla podle mě. Aha. Své hrozně roztáhlý už je. To strašně dostáváme. Jakože umírají tady teď. Piče! Vemu si váleček, strčím si ho. Dobrý. Ty knup, jenom co? A... Je to tam je. Spawn. Hele, vrány jsem našel, kluci. Good job. Oh. To bys musel jít mezi lidi. Musel bych mezi lidi a pravděpodobně popíjet alkohol. Lidi. Vy. Neznáme moc lidí. Jo, no. Takže v pohodě. Děkuju Jenny, děkuju, dobrý návod, ale... ale dobré. Alkohol mňami, ale lidi. Asi to zvládnu. Nebylo moc nic? Konská. Bylo, no, ale je to fajn. Tamhle v okna, že jo? A je to zakonskovaný. Tady je konská. Tady je konská. Tady je taky konská, vole. Tady je taky. Konská. Tady je taky, vole. Na střeše taky konská. Já mají úplně všude konsky. Mhm. Jsem zvědavej, tak polezu ven. Jeden dead. Nice. Tak můžou líst ven, vole. To jsem ho netrefil, jo? Dobře. Zvednuli asi jeden dead. Nice. Very nice. Fajno. Tak němu asi. Vednula. Hit. Au. To výbušný mako, vole. Já nemám boje, vole, to mako žere jak debil, vole. To mi nikdo neřekl. Dolevo. Jo? Nevšiml jsem se. Kurv. Tady jsou všude Je tam konsky, fokně. prostě. Dole?